V Dolním Benešově zahájili novou tradici. Věnují se zde různým sportům. Nyní k nim přibyl také badminton. Zjistili jsme, že do tělocvičny chodí nám čím dál tím víc badmintonistů a rozhodli jsme se, že uděláme pro ně turnaj, v kterém se nejen místní utkali poslední březnovou sobotu. Turnaj je organizován jako smíšené dvojice a čistě mužské dvojice. Se smíšených je 16 a mužů je 12. Rozdělili jsme to tyto hráče do dvou skupin. Budou hrát mezi sebou systémem každý s každým v té skupině. Účast nebyla omezena pohlavím ani věkem, a tak všichni, kdo mají k této aktivitě blízko, se mohli zúčastnit. Pro hru byl zvolen systém každý s každým. Hrajeme na jeden set a připravujeme se proto, abychom mohli ty nejlepší začlenit do našeho sportovního dne, který připravujeme na 6. června. Tradice je teprve na začátku, ale již premiéra této akce napovídá, že zájem široké veřejnosti je velký. Většina hráčů je z Dolního Benešova, maximálně každý hráč, pokud z Benešova, tak si mohl dovést jednoho hosta. Ten zájem o účast nás překvapila a zjišťujeme, že tělocvična je malá a bude muset nafouknout, abychom si mohli zahrát každý s každým a bylo to spravedlivé a vyrovnané. Je to výborné, ale stala se taková divná věc, že když jsme hráli zápas, tak někdo pustil topení na plné pecky a je mi hrozně horko teďka. Tři roky to hraju a ještě nevím, co tomu můžu říct, protože jsem ještě nezačal. Je to úplně skvělé, když se dostane do tělocvičny tolik lidí v jednu sobotu a všichni jsou šťastní a rádi, že si zahrají. My to nehrajeme, to je jenom takové amatérské, takže chodíme sem tam a chceme si zahrát, no. Chceme si udělat hezkou sobotu a zasportovat si trochu. Samozřejmě se chci zapojit i aktivně a chtěl bych si i zahrát, protože jak se říká, v trávení těle zdravý duch a člověk, když celý den sedí, anebo jako sedím v autě, tak je rád, když se může trochu proběhnout a to dneska chci udělat. Turnaj je organizován jako první nebo nultý ročník. Chceme v té tradici pokračovat tak, abychom se dokázali jednou za rok sejít a porovnat svoje výsledky a tréninkové plány. A tak se jistě vše brzy usadí v kulturním kalendáři města. Mezi smíšenými páry zvítězili Bitovi. Druzí skončili Šramelovi a třetí Kocurovi. V čistě mužské hře se nejlépe prosadili Rozsívalovi. Na druhém místě skončilo duo Hemzal s Havlíčkem a z třetí příčky se radoval Petřík mladší se Slivkou. Každá dvojice obdrží od našeho sponzora Dalibora Rady lahve vína. A první tři budou oceněni z každé kategorie věcnou cenou a diplomem a titulem přeborníka Dolního Benešova 2015. A když jsme uvažovali, jaké hřiště tady namalovat, tak jedna z alternativ byla badminton a je vidět, že se to vyplatilo, protože zájem ze strany občanů je velký. Turnaj organizujeme společně s Leošem Koškou pod zaštitou pana starosty a příspěvek na ceny nám poskytl Dalibor Rada, který tady v Dolní Benešově provozuje vinotéku. Z Dolního Benešova Markéta Plačková.